Ahoj kamarádi, tak takhle vypadaly naše zkoušky za dobu nejtvrdší karantény. No samozřejmě veškeré hraní odpadly, tak jsme se všichni pustili do psaní nových písniček. Viktor nám poslal úžasný text, tak jsme na tom zapracovali společně s Ondrou, já jsem vymyslela melodii, Ondra vymyslel harmonii, no a tak vznikla píseň Světlonož. Už jo. Ráj. Zemi. Čekaj, já potřebuji asi ten groove. Dej si groove. Rá je možná nějaký místo na zemi. A možná, že je tam, kde jsme právě my. No a do psaní nových písní jsme se vlastně pustili všichni čtyři. A krásně nám to přibývalo. No a když v minulém díle dokumentu Ondra zmínil něco ve stylu, že budeme možná mít celou desku pohromadě, tak to znělo jako sci-fi, ale ono se tak fakt stalo. O pár týdnů později jsme měli 12 písníček, což je úplně skvělý. Ale my budeme mít desku normálně. No, hele, máme 12 písníček v tuhle chvíli. Ty vole, protože... Ty vole, za měsíc, napiš desku. Jo. Není problém. No a na Skypeu jsme nejenom pracovali a diskutovali, co dál, ale taky se tady odehrával náš společenský život. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, já hrám po pěku. To nevadí, ale děkuju. Hodně štěstí, milý Ondro. To bylo fakt trapný, já jsem totiž uměla začala od toho géčka. Ale to je dobrý, jsem to posrala. To je lepší, než kdyby to bylo čistý. Za totální blondýnu, že neumím zahrát Happy Birthday. Takže už bych se přestal jako bát a pojďme se sejít a začít normálně zpívat. Je to hrozně moc, co máme na práci. No a pak to konečně přišlo, mohli jsme se začít scházet a začali jsme nahrávat demáče našich písniček. Do písní jsme se zapojovali úplně všichni a někdy to bylo tak, že jsme dosazovali vlastně muziku na hotový text a někdy naopak už byla hotová hudba a dodělával se text. A například písnička Krok minus rok, tak to bylo tak, že Ondra napsal už muziku a Baronka to otextovala krásně. Se na pár chvil chtít zpět vrátit čas. Vrátit čas, zpět vrátit čas. Krok minus rok, couvat minulostí bez starostí, mít možnost změny činů, co nás tíží. Krok minus rok, vnímat vrásky bez nadsázky, včas zastavit čas, vždyť oni krásky. No a vlastně na závěr se autorsky podílel i Kuži. Tak to mě napadlo v podstatě dneska, já jsem to měl jako předpřipravený, ale vlastně na to, jak je toto, tak mi zase věřte, že jsem se s tím pravdu docela dlouho, že jako tyhle ty důmko klišojní na spadnutí, uvidíme, co to, jo. Myslím tím tu melodii, protože ten text, ten text prostě si o to říká. Otočím tvou fotku, tváří k desce stolu, položím na ní tvůj vrácený klíč.
No a už vlastně ve svém srubu dostal inspiraci pro zhudebnění písně Kam a kudy. Vlastně naše celkové skóre písniček se zastavilo na čísle 14. No a pak vlastně se začalo všechno uvolňovat a situace měla takový spát, že jsme mohli začít trošku hrát, ale i tak letos se prostě některé akce hold konat nebudou. No ale když to vezmeme z té lepší stránky, tak jsme vlastně dokončili 14 písniček, máme za sebou focení, máme krásný logo, máme úplně úžasný muzikanty, rozumíme si po muzikantské stránce i po té lidské stránce. Vlastně potom všem po té naší práci jsme udělali livestream, potom jsme ještě objeli pár menších festivalů a všechno se to vydařilo, bylo to příjemný, hezký a věřím tomu, že situace se bude vyvíjet i nadále pro nás pozitivně, i pro všechny ostatní muzikanty. No a mám radost z toho, co všechno se vlastně povedlo, i když ta karanténa nám dala zabrat, tak ale i ty pozitivní věci prostě přišly. Moc se z toho těšíme. Really looking forward to it, and I, you know, I the last thing I wanted to cancel because I know how much you guys are, you know, want me to be there, and I want to be there too, you know, to be part of it. So, this crazy virus, man, it's just played so much havoc on so much stuff. Right, right. But yeah. We'll get there. Okay.